Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte na kanále Absolute Card Collector a vítejte u losování boxu Skybox Metal Universe 21-22 za soutěže na našem YouTube. Je to soutěž pro naše odběratele, takže stačí být odběratelem na našem YouTube a stačí vlastně odpovídat na dotazy, které v jednotlivých videích pokládám. Za každou odpověď vlastně získáváte jeden hlas do losování, pokud odpovíte na více videí, získáte více hlasů a pak nám vlastně vznikne takovýhle koláč plný vašich hlasů, ze kterého vzejde jeden vítěz, který získá box. Teď je to vlastně dohromady za leden a únor, protože vlastně jsme začali novou sezonu až koncem ledna, tak jsem vzal lepší box Skybox Metal Universe a dal jsem jej do soutěže na oba dva měsíce, leden i únor. Tak. Tady můžete vidět náš Facebook, tohle bude lepší. Tak. Tady refreshuju přesný čas. Napíšu, že jdeme losovat. Tady třikrát promíchám všechny účastníky, teď jednou kliknu a vzejde z toho vítěz boxu Skybox Metal Universe. Jdem na to, hodně štěstí všem. A box získává uživatel Warlick. Takže Borliku velká gratulace, doufám, že se s námi podělíš o obsah celého boxu Skybox Metal Universe. A vím, že jsi teď vlastně objednával, myslím, na včerejší expedici zásilku, takže ti asi pošlem box samostatně, nebo pokud bys ještě něco našel, ty jsme přidali hodně karet, tak pošleme ideálně s tím. Takže velká gratulace a vy ostatní nezoufejte, a samozřejmě běží teď soutěž v březnu, když soutěžíme o Series 2 21-22, kde můžou být velice zajímavá jména na Young Guns, je to hobby varianta, a na měsíc duben jsme již přeprodej objednali box SPX 21-22, vlastně je box taky přes hodnotu přes 3000. Jsou tam 4 karty, ale můžou tam být velké hity. Je to taková trochu loterie, což mi přijde zase fajn cena. A do soutěže není to box, který si každý otevře, spíš šáhnete po jiných sériích, které vycházejí teďka, takže mi ty SPX přišly jako fajn. Takže já vám všem moc děkuji za účast v soutěžích a za odběr na našem YouTube a budu se na vás těšit u dalších videí. Mějte se krásně, ahoj.